Hledáte klidné místo s krásným výhledem do okolní krajiny pro stavbu vašeho rodinného domu? Ve spolupráci s obcí Labuty v okrese Hodonín vám exkluzivně nabízíme k prodeji slunné stavební pozemky o výměře 754 a 581 metrů čtverečních. Jedná se o nově vznikající zástavbu na okraji klidné obce. Veškeré inženýrské sítě jsou k dispozici na hranici pozemku, včetně nové komunikace s veřejným osvětlením. V sousední obci Ježov, vzdálené 3 kilometry, se nachází občanská vybavenost jako škola, školka a obchod s potravinami. Nacházíte se v oblasti s bohatou vinařskou tradicí. Nádherná okolní příroda přímo vybízí k mnoha turistickým i cyklistickým výletům. V dojezdové vzdálenosti do 30 minut máte města jako Uherské Hradiště, Veselí nad Moravou nebo Hodonín. Zaujala vás tato mimořádná příležitost? Neváhejte nás kontaktovat.